Já vás tady všechny vítám. Sešli jsme se tady při 10. ročníku cyklojízdy Přemrvanou cyklostezkou. Připomínáme si dokonce toto datum ve stejný den. Tenkrát zahájení bylo 13. tak jako dneska. A já bych chtěl poděkovat všem, s kterými se tu vídáme rok co rok. Je tu takových lidí mezi vámi spousta. Řekl bych pár slov k tomu, jaký vlastně byl základ Cimrmanovy cyklostezky. Český génius Jara Cimrman, dramatik, vynálezce, světoběžník, jeho stopu se mnozí snaží méně zachytit, je nerozlučně spojen s tímto krajem, což dosvědčují některé divadelní hry, objevené v lesovně pod Mariánskou horou vědeckým kolektivem v čele s doktorem Svěrákem a profesorem Smoljakem. Úklon a správným směrem. Podařilo se zmapovat několik zastávek při jeho putování. Jednoho dne přijíždí vlakem z Podířeží a v návrhově vystupuje z vlaku. Po nějakém čase se jeho kroky ztrácejí na hranici do Slezska. Když ho to napadá, divadlo končí, ale u nás se začíná. První zastavení Jara Cimrman, stavitel. Jara Cimrman zde vystoupil z vlaku. V Návarově se pevně pokouší postavit most, dochovány jsou dnes jen staré pilíře. Most sebou nese příběh o dvou obcích. Stavba mostu se prý ale pro rozhádanost lidí nakonec neuskuteční. Ona se nám opět zvedá a ukazuje nám druhé zastavení. Místo vize a představuje Jaru Cimrmana jako vizionáře. Jara Cimrman z Návarova odchází lesní stezkou a přichází nad kopec nad obcí, která je zvána Olešnice, k místu u Božích muk. Jara Cimrman se zastavuje a sleduje krajinu, údolí a podzimní orby. Říká lidem, ať se neopotí z brambory, vždyť mohou zbohatnout na zlatu, kterého je podél Olší v potoce veliké množství. Olečničtí zlatokopové se pak se svými výroky chlubili ve zdejších několika hostinstvích a výsledkem je, že obec je dodneška zvána Zlatou Olešnicí. Bohužel těžba zlata se v tomto kraji nezachovala, takže jsme sice chudí, ale nemáme zdevastované prostředí jako o pár kilometrů jinde, kde se zlato těžilo ještě do nedávné doby. Jara Cimrman, svědek. Při jedné návštěvě této hospody u Labutě, zažil totiž hračku, při které po hospodě pobíhá cikán v chudlou zádech. Tato historka je později zhodnocena v divadelní hře Vizionář. Ta se spolu se hrou Posel světla objevila v lesovně pod Mariánskou horou a objevili vědecký kolektiv v čele s doktorem Svěrákem a profesorem Smoljakem. Doufám, že uvidíme klíčový moment ze rvačky v hospodě a nikoli z následného usměřování. Jara Cimrman, svědek. Děkujeme za potles. Viděli jsme, jak Jara Cimrman působí jako vizionář, jako svědek, ale své velké místo má v našich dějinách i jako pedagog a sportovec. My víme, že Jara Cimrman pobýval také na Českém Šumburku, což bylo místo, které mělo velkou českou jazykovou menšinu v tomto německém, převážně německém jazykovém prostředí. Jara Cimrman zde působil na jednotříce
snažil se, aby škola děti nejenom učila, ale i vychovávala. V této jednotříce působil, založil sportovně osvětový spolek SUP. Název vznikl ze zkratky sport, umění, peří, protože spojoval sportovní aktivity spolu s aktivitami uměleckými a zároveň využíval klasického českého lidového zvyku dění peří, který spojoval lidi v jejich úzké komunitě. Vyhlášeny zde byly jeho například běžecké závody v Zimníku, s Vaťohem či s Kufem. Možná se nám někam ztratilo peří, ale možná je to tím, že se jde opravdu až v té době před Vánocemi. Výměna obyvatelstva v našem kraji způsobila, že se ztratilo velké množství nejenom zvyků, ale třeba i pomístních názvů. Takže je dnes velice těžké hledat na dnešních mapách Liptáku. Přesto se týmu pracovníků podařilo určit alespoň jednu část hranice, která tuto dnes pro nás opravdu již bájnou obec oddělovala. Je to místo, které jen uslyšíte, na něj nikdy nezapomenete. Toto místo se jmenuje Sladká díra. Sladká díra, jakožto místo, které opravdu učarovalo a mrzí se vylo do paměti i Járy Cimrmana. Je totiž místem jeho prvním setkání s Mariánkou, jeho velikou a životní láskou, která údajně prý, možná podle různých pomluv, byla paní nadlesní Šmorancovou z Hájovny pod Mariánskou horou. A právě díky této silné citové fixaci víme, že místem, které bylo nazýváno Svíslov, dneska je nazýváme mnohem poetičtěji Sladkou dírou, že byla jedna z hranic onoho Liptákova, který byl centrem a ohništěm působení Járy Cimrmana zde v našem kraji. A vy tu Sladkou díru vidíte z druhé strany. Opona se zvedá, mizí nám Sladká díra, ale nemizí z centra našeho zájmu ani Jára Cimrman, ani Mariánka, kterou na tomto místě pevně uviděl. Jeho neustálá touha po Mariánce, která bydlela naproti, na protějším kopci, oddělená Žičkou Desnou, přivedla totiž Járu Cimrmana k dalšímu nápadu. Do kopce se totiž nejlépe jde po schodech. Jaro Cimrman k tomu vytýčil heslo jdeš po rovině a přesedeš do kopce. Je pravda, že občané Desné, kteří si občas dovedou vymyslet rozhlednu v údolí a na komíně, tak na tomto místě tvrdě požadovali, že by měla být zbudována lanovka, ale Jaro Cimrman jim tuto lanovku rozmluvil, protože tušil, že stavby, moderní stavby, které se v Desné budují, občas způsobí katastrofu. A proto byly vybudovány schody a cesta do schodů a za Mariánkou bude v centru dalšího živého obrazu. Ještě jeden potes pro Mariánku, tady máte opravdu krásně představenou. To stačí, nemusíte půjdem koukat na ženské. Říkal jsem, že Desná a její technické vymoženosti už tenkrát se Cimrmanově zraku jevily jako velmi pokydné. Sedmé zastavení se jmenuje Zlá předtucha a Jára Cimrman. Tam je coby prorok.
Jan Cimrman sledoval průběh stavby přehrady. Tyto přehrady se v této době stavěly na mnoha místech Jizerských hor a měly zabránit problémům, které byly s povodněmi. Já tady dám stranou toto naše živé ptactvo. Protože když dojde k veliké pohromě, tak umírají nejen lidé, ale i zvířata. A to si dnes nemůžeme dovolit. Jaro Cimrmanovi bylo od začátku zřejmé, že přehradní hráz dlouho nevydrží. Bohužel jeho slovům v čem stavebním ruchu nikdo nevěnoval pozornost. Jak se později ukázalo, místním se za to netečnost vymstila. Tato událost měla smutný dopad i do osobního a citového Cimrmanova života, protože velká voda sebou vzala i Mariánku, která v obci zrovna zařizovala nákup zimních vod pro své. Oponě bych poprosil o minutu ticha za oběti, ale kdyby to mohla být krátká minuta, prosím vás, protože čas kvapí. Dostáváme se k osmému zastavení. Jara Cimrman jako světoběžný. Když projdete naším krajem od jihu, od jihu západu na severovýchod, dojdete k hranici. Dneska je to hranice mírová se socialistickým Polskem. Pardon, to byl jiný text, já se to tady popletlo. Dneska je to opravdu hranice s Polskem, ale tenkrát Slezsko patřilo do jiné říše, jiného mocnářství. Jaro Cimrman přichází k hranici a pohledem do širšího kraje nemají žádný závazků v Čechách a žádné stání, zvažuje další kroky. Rozhoduje se k cestě přes kopce a dál do dalších nepoznaných zemí. Další země, další inspirace, další národy, další možnosti, aby se jeho talent projevil, aby tam, kde to Češi nepochopili, kde ho lezdy nepřijali a odměnili výsměchem, tak aby tyto národy a tyto země se jeho géniu otevřeli, přijali ho a rozšířili, přijali do celosvětového bohatství. Všechno jenom končí. Skončilo působení Jary Cimrmana na tehdejším českém území. Končí i naše živé obrazy od zastavením devátým. Jde o poslední stopu Jary Cimrmana a Jara Cimrman je zde na rozhraní. Tak jako se v našem kraji objevil na mostě, tak po jiném mostě tento kraj opouští. A začíná hledat koleje, aby mohl nasednout na nejbližší vlak. Já bych ještě než bude ta poslední nebo ještě předposlední opona, tak bych ještě před děkovačkou bych chtěl, aby celá ta série živých obrazů byla zakončená něčím obrazným a přitom velmi živým. Jsou situace, které se potrhují nějakými symbolickými akty, symbolickými událostmi.
Je třeba známé, že papež ze svatopeterského náměstí vypouští bílé holubice na znamení míru. Já bych chtěl, aby to, co proběhne teď, bylo něčím podobným. Aby vypuštění živých holubů, kteří tu nad námi zakrouží, podívají se na nás, některé, kteří jsme se nezachovali dobře, si i označí a poté odlétnou domů, ještě předtím, než se rozejdeme domů my. Chtěl bych, abyste si ne, opona jde nahoru, protože se ještě něco děje. Ale možná je to tím, že oponářka upadla, já se nedivím v tomhle horku, kdybych neměl klobouk, tak to tady taky neustojím. Takže chtěl bych, abyste si teďka měli každý nějaké přání. Přání do života svého, přání do těch událostí, které jsou okolo nás, ať jsou příjemné, jako toto dnešní odpoledne, nebo aby nás to uchránilo před těmi nepříjemnými. Ať to tito holuby odnesou tam nahoru, kde je ten, kdo naše přání splní. A teďka bude opona. Opona. A protože si nejsem jistý, jestli jste tleskali víc holubům nebo hercům, tak bude další opona. Tak a když jsme si to zkusili, tak ještě jedna opona. A rozloučíme se všemi, kteří to tady pro vás dneska udělali. Opona. Já vám všem děkuju a nemyslete si, oni na vás nevysekují zadek. Oni se mu koukají tím, že se koukáte vy. Naschledanou, hezkou zábavu.